Kousek od Mladoboleslavské ulice směrem na Vinoř, co by kamenem dohodil od Gbel, u Vinořského potoka se nachází čistička odpadních vod. Právě ta má na starosti čištění veškeré odpadní vody z většiny území Gbel a také Satalic. Zjednodušeně řečeno, čističku napájí zhruba 10 000 záchodů. A v současné době je tak prakticky na hranici své kapacity. Chystá se proto její rekonstrukce. Jak ale taková čistička vůbec funguje? Na prohlídku nás vzal Tomáš Mrázek z pražských vodovodů a kanalizací. Podívejte se tam s námi. Takže nacházíme se v čistírně odpadní bod Praha Gbely, kam stéká odpadní vody z Gbel a ze Satalic. Je to jedna z 20 pobočních čistíren, které se nachází na území hlavního města Prahy. Samozřejmě to největší penzum práce odvádí ústřední čistírna odpadní vod v pražské Bubenči. Tam se vyčistí zhruba 93% odpadních vod z celé Prahy a ten zbytek připadá tady na ty pobočné čistírny, kde se právě jako nacházíme. Ta čistírna se dělí na mechanickou a biologickou část. My jsme v místě, kde se odstraňují z té odpadní vody takové totální extrémy, kdy tam někdo vyhodí cihlu do kanalizace, vánoční stromeček a podobné věci. Když půjdeme dál, tak se dostaneme na takzvanou česlovnu, kde se zbavujeme hrubých nečistot typu vlhčených ubrousků, různých hadrů, no prostě všech věcí, které tam lidé do té kanalizace odhodí, aniž by to tam házet měli. Tady před námi je usazovna štěrku a písku a odtud ta odpadní voda míří do další části mechanického čištění, kde se vlastně usazují předměty, které jsou menší než 1 mm. Když půjdeme dál, tak uvidíme krásný předěl mezi mechanickým čištěním a biologickým čištěním. A to biologické čištění začíná tady v tomto místě. A to je věc, kde nám pomáhá příroda a ta odpadní voda se čistí pomocí bakterií. Tak, tady už jsme na samém konci čištění odpadních vod, kde krásně, pokud ten záběr uděláte, tak je krásně vidět, že nalevo je ještě v uvozovkách špinavá voda a tady napravo už je téměř vyčištěná voda, která pak míří do poslední takzvané usazovací nádrže. Tak tady jsme už na samém konci čištění, no celého toho procesu. Odtud ta voda míří do zdejšího potoka. Celý ten proces čištění od té doby, co vy doma spláchnete záchod, až po tu, co ta voda vyteče do potoka, tak trvá řádově 4-5 hodin. A dá se říct, že ta voda, která projde čistírnou, tak je výrazně čistší než voda, která protéká tím potokem nad tou čistírnou.